Vítejte u Čakovických zprávyček. Připomínáme, že do konce května můžete hlasovat o projektech participativního rozpočtu. Stačí navštívit web počítamesvámi.cz, kde najdete veškeré postupující projekty a další informace. V průběhu června pak proběhne hodnocení projektů. Přibližně od 24. června bude uzavřené parkoviště u zámku. Důvodem je rekonstrukce horkovodu v této oblasti. Pro parkování prosím využijte okolní ulice. Rekonstrukce by měla být dokončena do konce prázdnin tak, aby nenarušovala chod nového školního roku. 20. června se uskuteční Zámecká noc. Jde o tradiční akci Základní umělecké školy Marie Podvalové, která probíhá jak venku před zámkem, tak v Schillerově sále a půdním ateliéru. Jako obvykle se představí žáci a absolventi školy a také pozvaní hosté. Poslední červnový víkend se opět můžete těšit na výstavu lilií v Schillerově sále zámku. Jedná se už o 16. ročník celostátní výstavy, kterou pořádá místní liliářská organizace Martagon Českého zahrádkářského svazu. Slavnostní zahájení výstavy proběhne 28. 6. v 10 hodin. Probíhat pak bude do 30. 6. včetně. A už teď si můžete do diářů zapsat termín letošního čakovického posvícení. Odehraje se 5. října na náměstí Jiřího Berana a už teď můžeme prozradit, že v rámci akce vystoupí mimo jiné Věra Martinová se skupinou Meritum. Téma letošního posvícení je country. A to je od nás pro dnešek vše. Děkujeme za zhlédnutí a těšíme se na viděnou zase příště.